sklidňuje. Gumítci. Máš tam, prosím tě, tolik gumítků, že můžeš žužlat, prosím tě, od rána do večera. No tak to je nádherné, tak moc děkuju, Ježíš, děkuju, to jsi mě úplně teda dostal. Ano, gumítci vzal z gumový medvíci pro posluchače. Hele, jaký to je, ty jsi oslavila narozeniny. No,